Tak. Ora, skończał. Zrazu jaký kamaráti. No právě, velký kamaráti, ale... Já se velmi těším, protože to byla moje podmínka, že já sem nepůjdu do toho pořadu, pokud to nebude Maroš Kramar. To je pravda, to potvrzuji. A já jsem zase přijal pozvání len pod podmínkou, že to budeš ty, lebo já už jsem tu byl velakrát a teda jsem si povedal, keď tu budeš Sagi, kterého jsem neviděl 100 rokov, tak jsem zvedavý, jako vyrástol. A to... a škoda, že si mi nepovedal, že si odstrihneš z gati, aby som si tiež. A já jsem si vzal na počest Maroše tuhle tu čepice s M. M. Maroš si zobral Maroš. Košelu. S-ko. Já jsem si zobral S-ko. Dobré hovorí. Ako fakt vám. Trošku mi je to malé. Ale vypadá dobře, jako držíš se, super, jsi furt frajer. Ne, Maroš Black and White. S-ko, aby vyniklo jeho T-čko. Tak. Rozumíš. No, tak Sagvan, Tofi, T-čko. A já jsem se kvůli tobě i Sako, jako abych... No, aby si to lepší potil, já vždycky peskoval, vždycky si mi nadával, vždycky si mi říkal, jak to má všechno vypadat, tak já jsem... Hele,